Defenzivní linie kolumbijského výběru, před ní porci jménem Sebastián Pérez, Carlos Sánchez, Guillermo Celis. Po stranách budou operovat Mata Rita a Salvatierra. To defenzivě velmi... Ale na Copa America se Kostarika objevuje po páté. Největšími úspěchy zatím byly shodně 2 čtvrtfinálové účasti v letech 2001 a 2004. Utkání bylo v tu, to začíná zavánět problémy v případě Morenova. Eventuálního pokusu, nicméně v tuto chvíli ještě zvládl Acosta zamezit nejhoršímu. Na druhé straně ovšem rozhodně Venegas nemá problém s tím překvapit celý svět, tak tohle je neuvěřitelný start do zápasu. Už po minutě a půl se Venegas 0, tak to jsou věci. Jeden dlouhý parádní míč od Bolañose. A podívejte se, jakým manévrem se dokázal obtočit od bránícího hráče Aguilara Joan Venegas, no a jeho střela, tak ta se rozhodně začlení mezi vůbec ty nejlepší na Copa America Centenario 2016. To jsou věci. Samozřejmě trenér Oscar Martinez trošičku pozměnil svůj tým ve chvíli, kdy už opravdu není o co hrát v tuto chvíli, ale pozor na příležitost, která přichází a stále trvá, je vyrovnáno. Tak to byla parádní individuální záležitost v podání Franka Fabry. Tak zdá se, že jakkoliv ten zápas 34letý golman. Tady přišel problém, mít se k němu, tedy k Fabrovi, docela rychle vrátil. Pemberton nebyl zase až tak daleko toho, aby zakročil účinně, nicméně balón mu a projel pod tělem. Zatím vyrovnaný průběh. Znovu Bolaños, centr nebezpečný, který na lavice náhradníků Juventusu. Docela výrazná stopa italské série A. Venegas, další jeho drzý pokus, tak podobným způsobem už se dnes jednou prosadil. Ještě jednou parádní střela Joana Venegase. A těžký zákrok Robinsona Zapaty. Nacvičený signál, který vůbec nebyl špatný, ještě nebezpečí trvá až v tuto. Ten balon byl skvělý. Aguilarův balón, nádherné zpracování, ještě nebezpečí trvá, tohle je šance, která nekončí gólem, ale... Tady ještě jednou ta velká šance Martineze, kdy rozhodně měl vyzkoušet ono zapojení Daira Morena, o kterém už jsem mluvil. Venegas. Venegas nasadil jesle Aguilarovi a je to šance, která končí gólem. Tak to jsou věci. Kostaričané zase dokázali využít jeden, který znovu posílá Kostariku do vedení, ale Kostarika to je tým, který nelze podcenit. Tady se nádherně Venegas dokázal prosmíknout kolem Aguilara, to byla jeho velká chyba. Si zabíhal Brian Ruiz jako kapitán, který cítil možnost lehce hlavičkovat. Jenom lehce Bolaños. Bolaños. No video, hezká souhra, parádní gól, tohle byla nádhera. Tak branky, které Kostarika dokáže vyprodukovat. Oba stáli za to. Předtím to byla krásná střela z velké dálky, teď parádní souhra. No a musíme vyzdvihnout především skvělou práci Ovida, který to utáhl za sebou. No tak... Salis, Sanchez, Cuadrado, Salis. Cuadrado si šikovně naběhl, není to offside, Cuadrado může pokračovat, hezká přidávka, tohle je nádherný gól! Tak to byla paráda Marcose Morena v 73. minutě a opět s naprostou vážností. Tohle byla nádhera, evidentně se vyplácí Cuadradovo nasazení v podání Jose Pekermana. Střela byla z dálky a hlavně Patrick Pemberton na ní dobře neviděl.
Bolaños. Výborný centr, tak to jsou věci, obrovská šance. Tady se chystá Jelcin Techera, 24letý útočník nebo ofenzivní záložník francouzského Evy.